Takže čau, tady zdraví vás Bůh. Dneska vám ukážu dnešní item shop. Tak, dáme item shop. A máme tu Bungle Bull Sive. Tato typka, která má 3 style. Tato pickaxe a k ní hodně hezký glider a emote. Dobré. Tak, teď jdeme na Blaze a její Big Blink. Vix ze oni kombinovanýma věcma. Tak. A emote. Tak, lant. Tato pickaxe a půr axe. Čtyři styly. Bůže ranger. Jako fakt. Projdeme si i Big Blink. Tak. Jo, pickaxe. Potom tady máme Atel asi, nebo tak nějak. I Big Blink má samozřejmě 4, ne, 5 stylů. Tak. Tam máme tyto pickaxe, krostlečky, jo. Protože tyto. Tu máme tuto vyhytou. I Big Blink. Potom máme tady Trinity Trooper. Black Willow. Nejvíc mi to asi líbí na pumpě. Na pumpě. Koukejte. Ještě je multi. To zesíle. Jo, 2 multi a toto. To by stačilo. A ještě tyto typky, které si můžu dát banner. Tento plášť. Tento emote. Tento wrap. A glider. A to je, jo, tady je Morty. Tady je window. Woman a tady jsou ty packy a Fortnite crew. Nic, to by mohlo být všechno, takže zas u dalšího videa zas čus mabus.